Do dnešního Mupitalku rozhovoru s variabilní obtížností přijal pozvání šampion střední váhy Patrik Kincl. Pochován buď Ježíš Kristus. Skvěle. Hodně lidí říká, že spoustu sporů v MMA se řeší násilím. Souhlasíš? Nesouhlasíš. Jak to? Tak já myslím, že to vyřeší láska. Láska je vždycky odpovědí, ale nemyslíš si, že by spoustu zápasů nevzniklo, kdyby prostě zápasníci mezi sebou uměli víc mluvit, vzít telefon, pozvat se na kafe, vyřešit to prostě jako... Láskou? Láskou. To by nevznikly ty zápasy, ale mohli by se jako lásky plně pozvat do té klece a vyřešit to tam. Tvůj zápas s Krištofičem, on má přezdívku... Pirát. Nebylo by civilizovanější ho porazit u voleb? Já Pirátům docela fandím, tam bych jako stáhnul kampaň trošku, takže aby vyhrál on. Tvůj zápas nebyl vyjádření tvých politických preferencí? Mm-hmm. Mm. Je politika opak MMA? Ne. Není? Mm-hmm. Že tam je samý trash talk, ale jako moc zápasů se nedohodne. A něco tam bylo, ne? Nějaký pultík. Nějaká fackovačka? Jednou ze zadu. Ze zadu, dobrý. Jak se říká facce ze zadu? Facka ze zadu. Okay. Ty jsi měl v kleci hodně úspěchů. I dost neúspěchů. Ale víš, kdo měl ještě víc neúspěchů? No. Kuřata. Tahle kamera, nebo tahle kamera. Teďka přesně máš prostor jim něco vzkázat. Kuřata, nedejte se. Tam nejseš vidět teda. Takže jsi lhal. Ano. Kdy jsi zjistil, že to, co chceš v životě dělat, je mlátit lidi? Hodně brzo. Hodně brzo? Je to něco, co mě naplňuje. Ale jsi v tom dobrý. Jsi šampion, máš pás. Ale máš taky pásovej opar? To nemám, člověče. To je pěkný hnus. Trpí na to hodně šampionů? 8 z 10. 8 z 10 šampionů doporučuje Foodora. Foodora doporučuje šampiony nebo šampioni doporučují Foodora? Já nevím, ale Foodora vám doveze jídlo kdykoliv a kamkoliv. Proč by to jako dělala? Protože zrovna chcete. Vanilkový milkshake s extra jalapeños a slaninou v kaštanové omáčce, vážně? Ano, protože chci. Čerstvá žebírka. Ano, protože chci. Sestři 5 ml halotanu a 5 extra spicy křidílek někde z Foodora. Protože to bez nich nepřežije. Ne, protože chci. Foodora. Kachní ragú s chalapeño přelivem v aspiku. Ano, protože chci. Pizza Hawaii v aspiku. Ne, to je pro mě. Protože chci. Foodora, protože chci. O tobě se říká hodně, že jsi komplexní fighter. No, to se říká, je to pravda. Kde ty komplexy začaly a jak se s nima vypořádáváš? Začaly tady, když jsem byl asi. Mm-hmm. A vypořádám se s tím jako stále. Klasický odipák nebo? Elektra. Elektra? Hmm. Nice. No co spánek, je to důležitý v MMA? Ostatně jako v kterémkoliv jiném sportu. Není to trošku jako ironie, že prostě ty vlastně se musíš snažit, aby tě ten druhý soupeř neuspal? Mm-hmm. Ale zase, když ti někdo uspí, tak se dobře vyspíš a uděláš zase něco pro sebe. No tak rána. Je to něco, co je důležitý v MMA? Jako brzký rána? Mm. Nebo... V kolik stáváš? V 4:30 jsem stával včera. Mm-hmm. V 6:15 dneska. A zítra vstanu. Zítra vstaneš, to je informace pro mě. Mm-hmm. OK. Vémolu, jsi v tvém posledním zápase docela zrušil. Mm. Nepřemýšlíš o změně jména? Patrik Kincl? To je dobrý. Je pravda, že fighterská komunita podporuje jednohlasně dodávky zbraní? Určitě. A proč? Já myslím, že každý chce mít víc zbraní a mít dodávky zbraní. Protože jsou zvyklí dávat dělo. OK. Jak velký faktor toho, že nebojuješ těžký váze, je to, že nechceš nakupovat v XXL butikách? Dost, no. Dost. OK. No, tak ty hadry jsou dražší, že jo? Máš dva sety kalhot? Mám, no. Dobro. Je. Jseš kvůli tomu naštvaný? Ale jako... A mě by to štvalo, ale já si myslím, že ty bys měl být naštvaný na pesketariány. Já jednoho znám, tak to je kámoš, na něj nechci být naštvaný. No, dobrý, to je dobrý kluk. No, ale oni jedí ryby, primárně. Ten můj kámoš, já vím, jak to má. Ty rád rybaříš. Já stejně chytám hovno, no. Tak to není špatný, ale zase. Mm-hmm. Některý lidi třeba nechytí vůbec nic. A zase musíš hned umýt ruce, musíš nosit ručníky mejdlo. Máš to? Máš se svým nejlepším ulovkem třeba fotku? Pošlu ti.
Ty údajně nejíš vepřový maso. Já tady mám jednu fotku. Jak těžký je pro zápasníka MMA držet ramadán? Hele, je to těžký, člověče. Jo? Je to dost těžký. Protože já jsem teda nevěděl, že oni nemůžou ani pít celý den. Takže musíš volat potom, aby přesunuli ramadán na to, když schazuješ prostě před vážením. To je ideální. Vyhověli tě někde? Moc ne. Zároveň teda, já jsem pochopil, že tohle to byla fotka z dovolený z Ománu. Omán je super. Omán je super? Nejezděte tam. Takže bys tam nechtěl mít zápas? Asi mi to jedno, já můžu mít zápas, kde chci. No, tak v podstatě, jestli se ucházíš o subtropický pás. Beru. Tohle se mě se jmenuje, já ti ukážu fotky a ty mi řekni, jestli si myslíš, že bys zvítězil s tím soupeřem v zápase. Vin Diesel. Jo. Já. Zkusíme to? Ty vole, rychlej. Jsi nějaký červený, Martin. Já jakoby tu techniku bych dokázal bych to všechno ubránit, ale ty vole, rychlej, no, zbytečně. Medvídek půl. Ne, to je super, to bych nešel, to bych nešel. Já souhlasím. Jednou ze čtyř bys to vyhrál, možná. Ani to ne. Já, ale jako kentaur. No tak to, to je vízeň. To bych tím musel zlomit nohu. Ta stabilita je neuvěřitelná. By byl naskočený jiný bar. Čauky. Tam bude slabina, ne. To jsem viděl. Čau, Patriku. Ahoj, Jaromíre. Čau, já se strašně omlouvám, že tě ruším do Kanady. Já mám jednu kritickou otázku, na kterou jsem se zapomněl zeptat. Ohledně tvýho tetování. Z dálky vypadá jako lebka. Takový démon. Démon? Ale mně to připadá trošku jako lebka. Je to démon. Je to démon? Jako já. Já jsem se bál, že se ho budeš muset odstranit totiž. Jak to? Protože kvůli dceři držíš bezlebkovou dietu. Děkuju, kámo, měj se. První vtip, který mě od tebe nezeslal. Já ti děkuju za rozhovor. Já ti děkuju za pozvání. Dává ti to smysl, že MMA je jednoduchý? Kdo to říká? Hej, říká to spousta lidí. Okay. Já jsem jenom messenger. Dokážeš o Pardubicích říct nějakou dobrou věc, ale nesmíš zmiňovat perník ani perník? Obchvat Pardubic. To byl test. Ty jsi prošel. Wow. Každopádně. Tohle není seriózní rozhovor. Ne, tohle je rozhovor, který se tě snaží rozhodit trošku. Aha. A můžu si u toho prdnout? Můžeš. Já to zkusím vytáhnout mezi tím. Tak dobře, první. Já jsem měl tichý jenom. Ale. Dobrý den.